Musíme si něco kontory mezi revoluční cyklů, kde se vlastně to tak veme cyklus, proč ten vývojový cyklus je cyklem, kde se tady tam cyklus. No, nebudu tady probírat osnovu, to jenom abyste věděli, jak se blížíme ke konci, co nás tady zhruba čeká. Primárně cyklus, životní cyklus organismu, včetně narození stárnutí, rozmnožení a tak dále, tak to vlastně vyplývá z toho, že jako v takovém základu existuje buněčný cyklus. Jsme z buněk a rozmnožování buňky je samo o sobě, musí být nutně cyklické. Bez rozmnožování organismy být nemůžou, to by nefungovala evoluce. Řekli jsme si, že evoluce je schopnost podléhat evoluci, je to, co dělá s organismus. Takže je potřeba reprodukci, no a v důsledku toho se musí třeba zmnožovat DNA, replikovat DNA. No a tam už je to nějak vlastně, tam už nějaký takový cyklus existuje, protože nejdřív se musí DNA zmnožit, replikovat, pak je potřeba, aby se rozdělilo ta buňka na dvě další a každá z nich zase dál si měla replikovat svoji DNA a takhle pořád dokoč. Díky tomu, že jsou tam tyhle ty fáze, ty základní, tak se tam objevují i takový další fáze. Takže je jasný, že když se rozdělí buňka, tak je určitý období, který mu teda říkáme G1 fáze, kdy ještě není zreplikovaná DNA, kdy je vlastně zakázáno se dělit. Pak musí nastat ta fáze, kdy se zreplikuje DNA z fáze, tam taky ještě pořád se nesmí dělit, protože by si odnesla, dceřiní buňky by si odnesly neúplnou genetickou informaci. No a teprve potom nastane G2 fáze, kdy už je povoleno dělení. Jak dlouho trvá, která z těch fází, to záleží organismu, ale v zásadě tyhle ty fáze se tam musí nutně vždycky střídat. Ta fyziologie musí být zregulovaná tak dobře, aby nedošlo k tomu, že se buňka třeba začne dělit dřív, než má úplně zreplikovanou svoji DNA. K tomu má celou řadu pojistek, který tohle mají zaručit. A jedna z těch pojistek je taky to, že se tam geny vlastně nepotulují volně, ale jsou uspořádány v nějakých lineárních útvarech, kterým říkáme chromozom. Kolik má organismus chromozomů, to jako vlastně záleží na velikosti organismu, na složitosti organismu, ale spíš to závisí na proměnlivosti prostředí, v kterém se nachází. Protože čím víc chromozom ten daný organismus má, tím efektivněji funguje proces genetické segregace. Víte, že při vzniku pohlavní buněk dochází k segregaci chromozomů do těch dceřiných vlastně pohlavních buněk, vlastně ještě teda těch prépohlavních buněk. A přitom se vlastně promíchávají chromozomy, které původně přišly od jednoho a od druhého rodiče. Většinou je na to navázaná ještě samozřejmě kombinace, takže se vyměnějí částečně i části toho chromozomu. Ale samozřejmě to promíchávání chromozom je strašně důležitý a zvyšuje to vlastně genetickou variabilitu potomství. Takže organismy, které fungují v nějakým hodně proměnlivým prostředí, kde je dobře, aby se organismy jednak ty potomci od sebe lišily a je
jednak se měnily co nejvíc generace na generaci a generovaly nové varianty třeba, které se budou hodit v zápase s nějakým parazitem, tak tam je do těch čtyř kromozomů bude co možná nejvíc. Takže to, co určuje zřejmě ten počet kromozomů, dokolika těch nosičů se ty geny uspořádají, tak to je ta variabilita potřeb prostředí, a to je vlastně ten evoluční děj. Primárně to, že jsou teda, že není každý zvlášť, to je zase daný tím, že je potřeba pohlídat ten vnější cyklus, aby nedocházel, aby se pokud možno dostali do těch úlohů, což by mě všechny geny, které jsou vlastně potřeba, aby jich neubejvali. Tím, že se stříhají fáze, kde ta buňka je vlastně z funkčního hlediska haploidní a z funkčního hlediska diploidní, buď tam má jednu nebo dvě kopie vlastně od každých genů. Ono upřímně řečeno je to vždycky u těch diploidních organismů, že jsou to spíš dvě nebo čtyři, ale v principu by to fungovalo i jedna nebo dvě. Tak to už, a u některých eukaryotů tak samozřejmě funguje, tak to už vlastně ukazuje, že se může střídat i fenotyp se může cyklicky měnit, nebo je velmi pravděpodobný, že tím, jak se mění ta ploidie, ty buňky, tak se bude nějakým způsobem měnit třeba morfologie, protože ty dvě fáze se liší celou řadou vlastností. Tak je dobrý, když evoluce to ještě doladí a třeba specializuje ty dvě formy téže buňky na jinou ekologickou strategii. Ta diploidní obvykle bývá větší, má třeba větší objem, ale zároveň tím pádem má menší poměr povrchu k tomu objemu. Čím je menší ta koule, tak tím je relativně větší ten povrch. No a to už se může hodit třeba, já nevím, k regulaci rychlosti metabolismu. Pak je ta rychlost metabolismu určená, kolik do sebe dostane za jednotku časovou třeba glukózy nebo nějakého jiného zdroje, tak je dobrý, aby většina toho množení se vlastně, většina teda toho aktivity odehrávala v době, kdy teda je ta buňka malá a plojí. Protože má velký povrch a dokáže to tam rychle jako dostrkávat. Takže u něch, kde tady je taková limitace, tak je dobrý, když velkou část toho svého životního cyklu se trvají ty příslušníci toho daného druhu v té haploidní fáze. Na druhou stranu zase, když třeba se vyskytuje v nějakých podmínkách, kde je zvýšená radiace, třeba UV radiace, v povrchových prostředí vody, tak tam je dobrý, když tam co nejdýl se trvá v té diploidní fázi nebo v té tetraploidní, když se střídá většinou diploidní. A proč je to výhodný? No, protože čím vyšší poliditá, tím je DNA vlastně rezistentnější proti poškození. Jo, každý gen je tam ve víc kopiích a to už si dokáže ten molekulární aparát buňky pohlídat, aby když tam dojde k nějakému poškození, aby využil některou z těch nepoškozených kopií toho samého místa a opravil to poškození pomocí prostě nějakých reparačních mechanismů. Takže tady ta G1 a G2 fáze té buňky se pravidelně střídají, no a toho evoluce využila, že může střídat různě funkčně specializované buňky téhož druhu
se zase pokud možná nepředstavujte si za to zatím metazova, většina eukaryotických, většina diverzity eukaryotických organismů jsou proboci vlastně. No, to je jenom, že se ten nějaká větvička, větvičky zbláznily a vzniklo, vznikli jsme třeba my, tak to je jako něco speciálního, spíš je důležitý to, co se děje v protozoí, když uvažujeme o to genezi nějakého cyklu. Ta metageneze, tomu je termín, který se používá no, nemoc šťastně, protože no, každý používá trošičku jinak. Původně to bylo střídání té haploidní a diploidní fáze, ale pak se to dost lidí to zobecnilo, střídání pohlavní a nepohlavní fáze, takže ne vždy je ta metageneze prostě daná tím, že v jedné fáze jsou haploidní a v druhé diploidní, nebo v jedné diploidní, v druhé tetraploidní. Prostě tak to není, když se střídá fáze, čili jste se ještě na základní škole nejspíš nezmar, metůza, tak to se taky říká metageneze, ale neznamená to, že jedny by byly haploidní a druhý diploidní. Ale dost často to na sebe nějakým způsobem takhle navázané je. Není to podmínku, ale dost často se to vyskytuje. Tak, a v rámci, poté, co se vlastně v té S fázi buňky rozdělí, tak poklesne ploidy. Teď jsou dvě možnosti, jak tu ploidy znova obnovit. Jedna z nich, si můžete vypnout, že to je začít někdo vypnout. Tam nejjednodušší, to jsme si řekli, v S fázi se znova dosyntetizuje, zreplikuje DNA, rozmnoví se ta původní ploidy. Ale v principu je možná i druhý způsob, a to je amfibix. To znamená, teda syngami, to znamená, spojí se vlastně ty dvě buňky s nižší ploiditou do jedné buňky, která má vyšší ploidy. S velkou pravděpodobností takhle nějak vznikla ta amfimixie, to znamená to střídání, vlastně to rozmnožování pohlavní, kde teda se ta ploidita obnoví právě s plynutím těch pohlavních buněk. Dneska my to máme tak nějak zafixovaný, že amfimixie jako syngamie rovná se pohlavní rozmnožování, ale ono to tak na začátku nejspíš vůbec nebylo. Je dost pravděpodobný, že jak to rozdělení, to snížení ploidity, tak potom to zpětné obnovení tou amfimixí původně vznikalo k tomu, aby se jako zabránilo neustálému zvyšování ploidy. A to splynutí těch buněk, to zase asi vzniklo spíš jako metoda reparace. Jako prostředek reparace DNA. Vemte si, jak funguje pohlavní rozmnožování třeba u drepek, kde teda dojde k rozdělení nějaký meióze, kde teda vzniknou ty haploidní jádra, no a ty trepky si vymění jenom ty haploidní mikronukleji, některý z nich. Si prostě vyměnějí třeba kus za kus. No, jako je to pohlavní rozmnožování, dojde tam potom ke splynutí těch dvou cizích odlišných mikronukleů a může se to použít k reparaci, ale k reprodukci vlastně nedošlo. No, je to prostředek opravdu většinou výsledkem není víc trepek, než bylo na začátku, ale míň, protože obvykle to u jedný z nich špatně dopadne a chcípne, nebo dost často to u jedný špatně dopadne.
nepadne a chcípne. Takže vlastně to, že amfimixie, my to máme spojený automaticky s rozmnožováním, tak to už je potom něco, situace velmi odvozená, ke který došlo, nevíme přesně proč, u vyšších organismů. Zřejmě se jedná o nějakou evoluční pás, jakmile už k tomu někdy došlo, tak už se to udrží. Řadu těch otázek, proč se to udrželo a k čemu to teda vlastně dneska je, tak zatím nemůžeme vyřešit, protože naprostá většina těch modelů, o kterých jsme si povídali v té základní přednášce, tak ta vysvětlí, proč tu a tam je pohlavní rozmnožování, ale nevysvětlí, proč u takových druhů, takového množství druhů je výhradně pohlavní rozmnožování. Prostě většina těch funkcí by stejně dobře fungovala, kdyby prostě se střídalo, většinu času se rozmnožovali nepohlavně a vyhnuli se tý dvounásobný ceně sexu. A tu a tam si střihli pohlavní rozmnožování, jak to ostatně řada třeba živočichů dělá. Takže to zatím úplně vysvětlit nemůžeme. Proč k tomu tedy došlo, zatím přesně nevíme, zejména proč to obligátní sexuální rozmnožování bylo tak úspěšný, ale víme, jaký to mělo asi nejzásadnější důsledek, vznik tadyhle z té amfimixy. No, tím nejdůležitějším důsledkem byl přechod od darwinovské evoluce k dawkinsovské evoluce. Prostě dokud nebylo pohlavní rozmnožování, tak jak je to třeba dodnes u bakterií nebo archeí, tak tam vlastně mohla fungovat krásně darwinovská evoluce, založená na kompetici mezi jedinci v rámci druhů. Prostě měli jeden genofor, prostě jeden nosič genů a ten předávali svým potomkům v podstatě v nezměněné podobě, akorát a tam se tam objevila nějaká nová mutace, když byla výhodná, její nositel se šířil v populaci, když byla nevýhodná, potomci byli znevýhodněni a byli postupně nebo rychle eliminovaní z populace. Takže tady krásně fungoval darwinovský výběh. Problém bylo darwinovská evoluce adaptivní vlastnosti. Problém bylo, jakmile se začaly ty organismy rozmnožovat pohlavně, tak v takovém okamžiku už se rozešly vlastně při každém rozmnožení evoluční osudy těch jednotlivých genů, které tam byly. Jo, už se nepředávaly do dalšího jedince, do toho potomka, všichni najednou, ale pokaždý prostě tam přešla jenom polovina těch genů, který měl ten mateřský organismus. A druhá polovina se doplnila od toho druhého rodiče. Takže už to nebylo, že mezi sebou kompetovali jedinci, kdo bude mít nejlepší fenotyp, který byl jednoznačně určený genotypem, ale už mezi sebou museli začít konkurovat jednotlivý geny, přesně řečeno jednotlivý alely určitých lokusek, o to, která z nich se předá do další generace ve větším počtu kopií. No. Tedy genotyp jako takovej se nepředal. Ten se prostě v každé generaci vytvořil tím namícháním genů. No. Takže najednou už začaly být od sebe oddělený osudy těch jednotlivých genů a díky tomu a to mělo celou řadu jako důležitých důsledků. Například, zase taková asi nejvýraznější, došlo k jasnému oddělení replikátorů a interaktorů. U takové bakterie obojí de facto,
stejná entita. No, prostě ta DNA třeba, tak ta může fungovat jako, stejně jako replikátor, tak jako interaktor. Ty jednotlivé funkce, když většinou to tak nebývá, protože to není úplně nejefektivnější způsob, ale jako dost často se to k tomu měří. Ty jednotlivé funkce může plnit i ta samotná DNA, prostě naváže na určitý místa třeba určitý proteiny a vytvoří tím tu schránku pro ten virus. No. Může určovat, není tam oddělení ta funkce, že nějaká molekula kóduje, nese informaci a musí být v každé generaci zreplikovaná. A jiné molekuly, jejichž vznik je řízený tím replikátorem, tak ty mají potom na starost všechny ty ostatní interakce s tím prostředím. No, tak je to u současných eukaryotických organismů. No, protože tím, že replikátorem není genom toho organismu, to je ten, se v každé generaci obnoví, ale replikátory jsou to ty krátké geny, ty úseky DNA, které jsou odpovědní za určitý znak, určitý znaky, tak se nám vlastně jasně diferencovala ta funkce toho replikátoru, přenést, zreplikovat se, ale nic v podstatě nedělat, nekomunikovat moc s prostředím. A toho interaktoru, toho těla té buňky, která se nepředává do další generace. Naprostá většina z toho zanikne. No, takže to není replikátor. Ale která interaguje s prostředím. Třeba prostřednictvím nějakých receptorů nebo nějakých enzymů a podobně. To, že přešla evoluce z toho typu darwinovská evoluce a ten typ darwinovská evoluce, že už teda se nejednalo o kompetici jedinců, o největší biologickou zdatnost v dané populaci, ale že kompetovali alely o největší rychlost reprodukce nebo zmnožování a předávání v co největším počtu kopií do dalších generací. To mělo celou řadu dalších důsledků. Například se musel vytvořit ten známý typ meiózy, který jako je vlastně hrozně divný, akorát, že my jsme si na něj zvykli a už nám ten divný nepřipadá. Jako úkolem meiózy je vytvořit vlastně z diploidního haploidní, ale naprostá většina meióz nebo redukčního dělení postupuje úplně jiným způsobem. Že nejdřív z toho diploidního vlastně vytvoří tetraploidní a potom ve dvou cyklech vlastně nějakého takového rozdělení z toho vytvoří čtyři haploidní pohlavní buňky. Kdyby všechny geny v tom organismu táhly za jeden provaz, tak by to nebylo potřeba. Ty osudy těch jednotlivých genů, které vytvářejí genofor, chromozom toho daného organismu, tak kdyby ty jejich osudy byly pevně spjatý, jako je to u bakteriální buňky, tak by nic takového nebylo potřeba, která funguje rozdělení bakteriální buňky, tam nic takového není. Tam se ta diploidní vlastně rozdělí na dvě haploidní buňky. To, proč to nejde u buněk, které už podléhají právě tady velký Dolbincovský evoluci, tak to je daný tím, že by to strašně snadno zneužili vlastně ultrasobecký geny.
geny, které vlastně se dokážou předat do větší počtu kopií do další generace, než ty geny nebo ta varianta toho daného genu, která jako tady vlastně funkci si zatím nezvládla. Konkrétně těmhle typům ultrasobeckých genů se říká sestrovrazy, sister killers, což jsou v podstatě, jako za dnešní situace, kde už funguje ta meióza, tak jsou to spíš hypotetický, ale jako pozorovaný modely, ale prostě za současných podmínek to není divu, protože prostě ta jejich výhoda neexistuje. Ale kdyby se rozmnožovaly, kdyby ta meióza fungovala tak, jak je naznačeno tadyhle v té levé části toho slajdu, tak by určitě se velmi úspěšně šířil. Taková alela sestrovra by si spočkala na okamžik, kdyby se teda ta diploidní buňka rozdělila na dvě haploidní a zavraždila tu svoji sestru. To představte si jako normální, jako nějaký metazov, nějaký organismus mnohobuněčný, který v pohlavních orgánech má diploidní buňky, z níž ta jedna alela v určitém lokusu může být sister killers. Tak takový jedinec by produkoval vlastně jenom gamety, které by obsahovaly tu zabíječskou alelu. No a jak už jsme se říkali v té jednoduché přednášce, tak tohle to fungovat nemůže. V okamžiku, kdy se nám vyvine rekombinace a vyvine se nám ta dvoustupňová meióza. No, protože nejdřív se nám z tetraploidní vlastně ta buňka, takže jak od sister killer, tak od té divoké alely máme dvě vlastní kopie. Pak dojde neznámo na jakém místě k rekombinaci, ale v zásadě je to vyladěný tak, že na jeden chromozom odpovídá zhruba jedna rekombinace. Někdy, když tam nedojde k rekombinaci, tak ani se od sebe nemůžou oddělit, nemůže proběhnout vlastně ta meióza dokonce. Jo? Takže se čeká, až v každém chromozomu dojde aspoň k jedné rekombinaci, ale nevíme, kde se tak stane. Jestli se to stane tadyhle proximátně od toho místa, kde se sedí ta hypotetická sister killer, nebo distálně. Prostě někde k něčemu takovému dojde. Takže v okamžiku, kdy to bylo proximátně, kdy k tomu došlo tady, jak je to naznačený, tak máme najednou dva chromozomy, ale lišení se těma chromatidama. Na jedný z nich je ta sister killer a ta druhá je divoká. No a kdyby alela čekala na to první rozdělení a hned pak zabila sesterskou buňku, tak by se ty dvě buňky zabily navzájem a nic z toho nebylo, by se to nevypadalo. A nebo by prostě jedna z nich vyhrála, ta, která by zafungovala jako první, a ta druhá prohrála, a výsledkem by byly zase dvě, jedna ta divoká a jedna ta sister killer alela. A dalším výsledkem by bylo, že by ten nositel tady, ten heterozygot, měl nižší fitness, nižší fertilitu, protože by vyráběl jiný pohlavní buňky. No, takže pro tu alelu by bylo dobré si počkat až na to druhé dělení. Jo, když od sebe budou tadyhle ty chromatidy a pak teprve zavraždit tu sestru.
Jo, tam by to fungovalo, tak by opravdu většina těch alel, těch pohlaví u něj nesla tu zlou alelu, ultrasoveckou alelu. Jenže problém je, že v okamžiku, kdyby k tý, tomu krosinkouru došlo tady vystálně, místa, kde sedí ta sister Kirill alela, tak by bylo potřeba zabíjet při tom prvním dělení, ne až při tom druhém. Jo, protože právě při tom prvním dlouho sebe ty zlý alely od těch hodných alel. No tak by měli okamžitě tady dostat v tom diploidním stavu zabít tu sestru. No, když s tím počkají až na, tu, na to druhé dělení, tak se zase zabijou ty dvě zlý navzájem. No a vzhledem k tomu, že prostě ta alela nemá možnost zjistit, jestli tam došlo ke krosinkouru a v kterém místě došlo ke krosinkouru, tak ta prostě se jí nevyplatí, protože není, jestli nezabije svoji sestru. No, takže tímhle jsou, tím je vytvořena vlastně taková pojistka proti vzniku těchto ultrasoveckých alel a ty evoluční linie, které jim jí měly, tak ty tady dneska máme, ty byly úspěšný, a ty, kteří tady tu pojistku neměli, neudělali si takovouhle výhlenský znáhodnění, takovouhle loterii vlastně, tak ty asi vymřeli, nebyly tak úspěšní. Takže dneska v podstatě všechny buněční dělení prostřednictvím, kterých vznikají pohlavní buňky, tak mají nějaký takovýhle charakter, že nejdřív se vlastně zmnoží větší haploidita a pak se v několika krocích zmenší a vždycky je to udělané tak, aby ty sister Kirill neměly šanci. Takže jako řada evolučních biologů se domnívá, že jak mejóza a dnešní mejóza, jak ji známe, tak vlastně i samotný proces kombinace vznikly právě jako obrana proti sister Kirills, takže vznikly jako důsledek přechodu od darwinistický k dawkinsovský evoluce. Dalším zajímavým důsledkem je s velkou pravděpodobností vznik mnohobuněčnosti. Tím, že se v každé generaci rozcházejí osudy těch jednotlivých alel, který tam předchozí generaci byly, tak vlastně evoluce zabránila vzniku takových jako lotrovských koalic mezi geny. Jo? Normálně takovým příkladem je třeba T alela u myši. My jsme si říkali alela, ale ve skutečnosti je to vlastně supergen, kombinace několika genů, které jsou velmi těsně u sebe a předávají se vlastně do další generace jako jeden celek. Takže když se takhle dohodnou ty alely genů, které jsou hodně blízko na chromozom, tak je to zlý, tak opravdu můžou upřednostňovat svý vlastní zájmy nad zájmy toho, toho celu, toho daného organismu. No, můžou si udělat to, že je jedno, že teda ten myšák bude mít nižší fertilitu, hlavně, že oni budou předaný ve větším počtu kopií. No, nebo u mnohobuněčných organismů si můžeme představit, že se takhle spiknou ty alely a způsobí to, že se místo, aby fungovaly jako jaterní buňka, tak se ty jaterní buňky zblázní a utečou do pohlavních orgánů a tam se diferencují v nějaký gamety. No, protože samozřejmě jako jedině tím způsobem se můžou předat do další generace, to soma je smrtelný. Takže kdyby nedocházelo tady, kdyby
kdyby nebyla tady ta Dawkinsovská evoluce myšleno teda, kdyby nebylo tohleto promíchávání a tenhle ten typ meiózy, spravedlivá meióza, která se fakt snaží, aby bez ohledu na to, jak teda alela funguje, tak aby měla stejnou šanci, že se dostane do dané, tak by asi nemohl vzniknout mnohobuněčný organismus. Velký mnohobuněčný organismus. Že tam by skutečně postupně vznikaly, často vznikaly takovýhle koalice genů, který něco takového dohromady dokáže. No, jedna alela málo kdy dokáže mít ty potřebné vlastnosti k tomu, aby jako ošidila ten celý organismus a zachovala se dostatečně altruisticky. Kdybych bylo dostat, by to zvládli, ale tím, že v každé generaci je to rozhodní rozhodí od sebe, namixuje to, tak se jim spíš vyplatí prostě hájit zájmy toho celku, toho individua, než hájit ty sobecký zájmy sebe sama. Kdyby byli blízko u sebe, tak by mohli ovlivnit, kolik jedinců v potomstvu ponese tady tu kombinaci, která vytvoří tenhle ten znak, tenhle ten ultrasobecký znak. V okamžiku, kdy jsou rozhození do jednotlivých pohlavních buněk, tak v podstatě jako je velká pravděpodobnost, že ten potomek, který vznikne splynutím týhle pohlavní buňky a pohlavní buňky někoho úplně jiného, tak tam tady tu zlou kombinaci nebude mít. Prostě rozhodila se. Takže pak je pro toho jedince výhodný, když se bude snažit, teda pro tu alelu nebo vůbec pro tu koalici výhodný, když se teda specializují na to, aby ten jedinec měl co největší viabilitu a fertilitu. Jo? Protože pak se předají ty jednotliví členové té zločinní koalice do další generace ve větším počtu kopií. A i když už ty jedinci, ty potomci neponesou ten znak, protože se to rozhodilo, tak on se tam zase může někdy v budoucnu složit. Takže výhodný to je předat, ale už každá ta alela musí táhnout sama za sebe, jako jednat sama za sebe, nemůže se teda spolčovat a tím způsobem a tím pádem teda ta frekvence vzniku takovýhle koalic bude menší a evoluce si může dovolit vytvořit velký mnohobuněčný organismy, kde bude fungovat tzv. Pseudoaltruistické chování. To znamená, že ty buňky budou obětovat svůj život a svoje rozmnožování vlastně pro zájem toho celku, toho mnohobuněčního celku. Prostě nevadí, že ta jaterní buňka bude dál jaterní buňku a nikdy se nedostane do kona. Prostě důležitý je, že se tam dostanou ty buňky, které vlastně budou genetickými kopiemi jich samotný. No, takže můžou ty buňky a jsou nuceni k tomu spolupracovat a hájit, obětovat svý individuální zájmy, zájmu toho mnohobuněčního celku. Takže tohle to umožní diferencovat tu somatickou a terminální linii. Samotné diferencování té terminální linie je strašně důležitý. Protože když máme mnohobuněčný organismus, který vlastně přetrvává hrozně dlouho ve srovnání s přetrváváním jedné buňky, tak je důležitý, aby ty germinální buňky se pokud možno snažili, aby se nemohly vyvíjet, aby nemohly
nějaký mutace. Ono je to důležitý teda i pro ty somatické buňky, ale tam to není tak kritické. No, tam samozřejmě se může stát, že se objeví nějaká mutace, která způsobí, že ta buňka se začne chovat sobecky a zvedne se třeba v nějakou maligní buňku, tak vzniká vlastně rakovina. Takže nepříjemný to samozřejmě je a bojuje proti tomu, ten organismus má proti tomu různý obranný mechanismy, ale nehrozí, že by se takovýhle sobecký buňky nějako kumulovaly v čase. Jo, v rámci toho individua, jo, ale to soma zemře a s ním i tyhle ty sobecký buňky. Zatímco, kdyby se předávali tou germinální cestou, tak by to bylo špatné. No takže díky tady, aby se udržovala genetická uniformita té germinální linie, tak stačí čas hned poté, co teda to embryo vznikne, vlastně čas těch buněk schovat někam stranou a zařídit, aby se množili co nejméně a co nejméně interagovali s okolím. To budou ty budoucí germinální. No a zbytek nechat na těch somatických, který to mají tak jako tak spočítat. Ale jak už jsem říkal, i tam můžou vznikat ty sovci, který by mohli vlastně to zkazit těm germinálním buňkám, že by jim to individuum zemřelo moc brzo třeba na rakovinu. A takže i tam existují nějaký mechanismy, který hlídají, aby i ty somatické buňky byly co nejuniformnější. Jeden ze způsobů je zase z metod, jak vlastně tohle zařídit, je mitóza. Když se koukneme na mitózu, tak zase nám to připadá úplně jednoduchý, ale ono to tak samozřejmě není, že funguje tak, jak funguje. Ono totiž vlastně jednodušší by asi bylo, kdyby se využilo to první dělení z mejózy. Vemte si, že máme, že na začátku jsme byli jednotněční, jako myslím prvoci a tak dále, eukaryotičtí jednotněční, a tam fungovala už docela dobře zaběhnutá mejóza. No takže víme, že to vypadá tak, že nejdřív vznikne něco tetraploidního vlastně a pak se od sebe oddělejí v tom prvním dělení ty homologické chromozomy a v druhém dělení se od sebe oddělejí ty chromatidy. Takže co brání tomu, aby v téhle fázi se to zastavilo, přesně řečeno, aby tady došlo teda ke zmnožení zase těch chromozomů, že by vůbec od sebe nešly ty chromatidy. No, jeden výsledek by byl jakoby stejný, jako když dojde k normální mitóze. Mitóza je, že od sebe vlastně nejdřív jdou ty chromatidy a ty se pak doplňují na ten celkový chromozom. Ten rozdíl mezi tímhle a tímhle je, že tadyhle jsou si ty buňky geneticky, jsou geneticky naprosto totožní. Když to tady, tato má vlastně dvě kopie toho původního černého chromozomu. Je to jako ze dvouma chromozomama, ta buňka byla na začátku. Jo. Takže a barvou jsem odlišil, aby bylo vidět, co je od kterého rodiče. No, takže vlastně ve dvou kopiích tam měla velký chromozom a ve dvou kopiích malý chromozom. Se dvouma chromozoma. Karyotyp dělal, byly tvořené dvouma chromozoma. Tak tady vidíte, že má ty dva černý, řekněme, od tatínka a dva a tahle má dva bílý. Jo? Takže
Takže jsou každá jiná. Kdežto tyhle ty dvě jsou stejné. No a to je ohromně důležitý právě z hlediska omezení kompetice mezi somatickými liniemi. Kdyby ty těla organismů byly budovaný hemimeiózou, tímhle mechanismem, tak by se ty naše somatické buňky od sebe prostě ohromně lišily vlastně geneticky. A tím pádem i fenotypově a mohly by mezi sebou soupeřit o to, která se dostane, která prostě třeba přežije díl. Jo? Takže by vznikaly linie třeba zase těch jaterních buněk, který by nepomáhali organismu, nic neprodukovali, ale dlouhodobě přežívali. Nebo dokonce by mohly vznikat ty ultrasobecký, který by se místo, aby plnili funkci jaterní buňky, tak by se snažili dostat mezi terminální dodatečně. Jo, ještě, proč by se tohleto takhle, i v rámci mitózy tu a tam dojde k rekombinaci. Ty rekombinace jsou několik řádů vzácnější než v případě meiózy. To je asi zase obrana proti té genetické různorodosti. Protože kdyby to tam nebylo, kdyby k rekombinaci docházelo tak často, jak to známe z meiózy, tak by nepomohlo, že máme mitózu, stejně by prostě se ty buňky od sebe lišily geneticky. Rekombinace je asi strašně důležitá, nejen z toho evolučního hlediska nebo ekologického, ale i genetického. Ona chrání, zřejmě funguje, téměř jistě funguje při reparaci. Má dneska funkci při reparaci. My nevíme, do jaký míry je to funkce primární nebo až dodatečně vznikla. No, ale určitě tuhle funkci má. A rekombinace je něco strašně důležitého pro tu buňku, aby z hlediska možnosti reparace. Nicméně u těch metazoí se z větší části tady do té funkce buňky vzdaly a omezily, jak jsem říkal, o několik řádů frekvenci těch rekombinací. I za cenu, že teda nebudou moc opravit některé mutace nebo některé poškození, které budou vznikat v DNA. No, ten důvod, proč něco tak cenného vlastně opustili, je snaha se udržet jako geneticky totožný. No a tadyhle ten obrázek vysvětluje, proč vlastně je důležitý omezit tu rekombinaci. My bychom si totiž na první pohled mohli říct, no dobře, tak máme diploidní buňku a to, že si vyměnili místa alely mezi těma dvěma chromozomama, to je jedno, protože prostě stejně tam i v té dceřiní buňce od toho daného genu jsou pořád ty dvě alely. No, když je diploidní, tak v tom není nějaký moc velký rozdíl. No on v tom rozdíl právě je díky fenomenu, kterému se říká poziční efekt. Jo, představme si, že tady máme alelu, která dělá žlutý receptor a na druhém chromozomu dělá bílý receptor. Jsou tam obě, ale kromě toho je tady buď enhancer, a nebo přímo nějaký promotor, prostě něco, nějaký regulační element, který taky má dvě formy. Jeden je pasivní a nedělá nic, a druhý je aktivní a ten řekne, že ten strukturní gen, který na něj navazuje, tak bude exprimovat. No a kdyby tady došlo k rekombinaci, tak
na první pohled by se zdálo, že prostě pořád jako jsou tam ty dvě alely, takže tahle buňka bude typově stejná jako tahle. Ale díky tomu pozičnímu efektu, že se mi dostal teď ten enhancer tadyhle před tu bílou alelu, tak se vlastně bude exprimovat jiná forma toho daného receptu. No, takže normálně i ten i v důsledku této somatické rekombinace by vznikly fenotypově odlišné buňky a díky tomu by mohly mezi sebou kompletovat. Takže přechod od darwinovské evoluce k dawkinsovské mimo jiný umožnil vznik mnohobuněčnosti. To vznik mnohobuněčnosti je strašně jako opět zásadní inovace v evoluci. Není to jenom kvůli tomu, že jsme díky tomu vznikli my, ale přeci jenom ten svět, kde by nebyly mnohobuněční organismy, byly jenom jednobuněční, by vypadal mnohem prostě, by byl mnohem chudší, ta biodisparita by byla prostě jako výrazně nižší než tam, kde mohly vzniknout, kde vznikly ty mnohobuněční organismy. Tak například padla celá řada evolučních constraints. Například to, co určuje maximální velikost buňky, je vlastně rychlost difuze uvnitř té buňky. No, tam je potřeba, aby reaktanty se dostaly dovnitř a produkty toho metabolismu zase nějakým způsobem ven. Uvnitř té jedné buňky to jako neříkám, že vždycky se tam ta buňka spolíhá jenom na difuzi. Víte, že tam má různý transportní mechanismy, třeba podle cytoskeletu může transportovat něco z jednoho místa na druhý. A možná, že dokáže používat elektroforézu nebo nebo izoelektrickou fokuzaci k tomu, aby přehodila, aby transportovala molekuly z jednoho místa na druhý. Ale pořád ještě jako vidíme, že buňky jsou limitované, ta velikost buněk je limitovaná ze zhora, že prostě nevidíme tady buňky, které by byly, já nevím, větší než 1 cm. Když jsou nějaký hodně velký, teda teď už trosí vejce necháme stranou, tak většina z toho už netvoří vlastně, už není živá nebo metabolicky aktivní, ale tam třeba nějaká vakuola nebo nějaký zásobní látky a teda žloutek, kýle. Takže umožňuje vlastně vznik, to, že vznikne mnohobuněčný organismus, tak řada z těchto constraint spadá, protože ten si může vytvořit i třeba nějaký aktivní prostředky transportu živin, ať už ven nebo dovnitř, bys nějaký krevní objekt, dechání a takový záležitost. Od té doby možný vlastně nebylo, nebo zdá se, že to možný nebylo, protože nevíme, že by vznikly nějaký takový větší organismy. No a tím pádem mohly vzniknout nový, úplně nový ekologický strategie, ať už nějaký paraziti, který byli schopni využívat ty velké organismy, nebo predátoři a podobně. Tak, já už jsem zmiňoval otázku segregace zárodečné linie. A už jsem zmínil, že u těch mnohobuněčných organismů známe Weissmannovskou bariéru. Vznikla Weissmannovská bariéra mezi germinálními buňkami a somatickými buňkami. Nevznikla všude. Víte, že existuje řada mnohobuněčných organismů, který Weissmannovskou bariéru nemají.
ať už jsou to houby, nebo cévnaté rostliny, mnohobuněční, ale v podstatě ani i většina kmenů metazoí nemá Weissmannovskou bariéru. Když se podíváme na to, který mají, tak zjistíme, že jako jsou to především ty dva nejúspěšnější, Členovci a Obratlovci. Jsou to taky ty, kteří jsou velký. Většina těch organismů, který nemají Weissmannovskou bariéru, tak ty zástupci těch kmenů jsou malinká. No a to už nás navádí na to, proč něco takového je. Nebo kde bylo možné jako to nemít, tu Weissmannovskou bariéru. No bylo to tam, kde od té zygoty k tomu definitivnímu organismu je jenom malý počet buněčných dělení. No, když je tělo toho organismu tvořený pár tisícem buněk, tak ten počet těch buněčných dělení je relativně malý. A riziko, že tam dojde k nějaký somatický mutaci nebo k somatický rekombinaci, která vytvoří nějakou sobeckou buňku, tak to riziko je relativně malé. Takže zdá se, že prostě ta Weissmannovská bariéra vznikla tam, kde je nutná obrana před polymorfismem, před genetickým polymorfismem, před hromaděním genetického polymorfismu. To už nám taky říká, proč není u těch velkých organismů, některých velkých organismů, jako jsou třeba metafyta, jako rostliny. No, když se kouknete, jak je vytvořeno tělo rostlin, tak ono je to v zásadě, jako to pletivo, to je lešení a v tom jsou uvězněny ty jednotlivé buňky. Takže i když něco podobného samozřejmě jsou těla těch hub více buněčné. No, takže když je tam buněčná stěna, která zabrání cestování těch buněk, tak si ten organismus může dovolit prostě nevytvářet tu Weissmannovskou bariéru a může si dovolit, že ty germinální buňky vzniknou diferenciaci kterýkoliv somatický, dodatečně vlastně, jako je tomu urostu. Proč to cestování těch buněk je tak důležitý? No jednak samozřejmě víte, co dokážou metastázující nádory, takže to by u té rostliny moc nešlo, tam je to daný lokálně, ten malér se uplatní lokálně. A jednak zřejmě se bude jednat o ochranu před jedním velkým nebezpečím, který představuje genetický převrat. Takeover. Co to je? To je, že buňky, které původně fungovaly jako germinální, jsou nahrazeny nějakýma úplně jinýma buňkama. Prostě, kdyby nebyla Weissmannovská bariéra u organismů, velkých organismů, kde můžou buňky volně cestovat, tak by dost často docházelo ke genetickému převratu. To je nějaký somatický buňky, by se vykašla na to být somatickou buňkou a vyzkoušeli, tím chci zdůraznit, pokus a omyl, nikoli, že by to ta buňka vymyslela, že to teď zkusí. Ale prostě tu a tam by k tomu došlo, že by došlo k takový somatický mutaci, která by vedla k tomu, že ta buňka se pokusí cestovat do pohlavních orgánů a nahradit tam ty, nebo doplnit, ale třeba i nahradit ty buňky původní, co tam byly. Určitě se nejedná o nějakou čistě jenom hypotetickou možnost. V průběhu evoluce k tomu mnohokrát došlo, takovýmhle takeover. Ale mnohokrát tím myslím prostě ne tisíckrát nebo milionkrát, ale to řekněme desetkrát. Jo? Když si vezmeme metazoa, když si vezmeme třeba jenom obratlovce. Protože
když se podívají vývojoví biologové na to, z jakých populací buněk vznikají pohlavní buňky, tak zjistí, že vlastně ty pohlavní buňky třeba už u tak více příbuzných skupin, jako jsou ocasatí a bezocasí obojživelníci, tak nejsou homologické. Jo? Představte si to, že prostě pohlavní buňka je vlastně homoplázie. Z tadyhle toho hlediska, když bychom si vzali, že to musí vzniknout ze stejného tkáňového základu. No, u jedných to skupin to vznikne třeba z buněk neurální lišty, u jiných to může vzniknout úplně z mimo embryonální tkáně nějakých těch ovalů. Cestují do budoucích gonád a vytvoří potom časem populaci těch germinálních buněk. Takže tohle to určitě se v evoluci stalo. A určitě by se to stávalo mnohem častěji a byl by to jako závažný asi problém i z hlediska jako fungování toho druhu. Protože samozřejmě ty nové buňky nebyly tak dokonale přizpůsobené té funkci a fertilita nebo viabilita toho jedince by byla snížena. Aspoň zpočátku, než by to zase evoluce vyladila. No a kdyby k tomuhle docházelo s nějakou velkou frekvencí v normální populaci, tak by to bylo špatné. Takže existují pojistky, jedna z nich asi nejúčinnější je ta Weissmannovská bariéra, který tohle omeze. Snížejí to na to, že tu a tam v evoluci se to tak stane, ale nestane se to v ekologických měřících. S takovou frekvencí, aby to mělo ekologických časových měřících dimenzí. Pro evoluci pořád ještě to má význam a tu a tam v evoluci k tomu převratu dojde, ale že by se tak stalo za dobu existence třeba nějaký lokální populace, tak ta pravděpodobnost je mizivá. Díky té Weissmannovské bariéře. To, že vidíme, že k tomu došlo, to není jediný doklad pro to, že jako to představuje závažný problém. My velmi často vidíme, že když vznikají genetické chiméry, třeba i u člověka, tak řada buněk má skutečně tendenci se dostat do gonád. Velká část z nás jsme vlastně genetické chiméry, možná, že všichni mikrochiméry, protože část našich buněk v našem těle má jiný genotyp, než máme my. Než má většina buněk. Jsou to buňky, které do našich těl vznikly, se dostaly z maminky. Takže mají genotyp maminky. A velmi často takovéhle buňky jsou schopny osídlit právě gonady. Je známo řada příkladů. Je třeba paní došla na... nebo měli podezření, nebo manžel měl podezření, jestli teda je tatínkem těch dětí, který má doma a zjistil, že všechny čtyři děti jsou jeho, ale ani jedno není maminky. Protože měli jiné genotyp, prostě její ovária byly obsazený buňkama nenarozenýho dvojčete. Jako bude se na to přicházet častějc a častějc. Prostě ty buňky, kterým se to povede, jsou strašně vlastně zvýhodněný. A ta tendence něco takového provést je asi strašně častá. Když to udělají ty buňky v dostatečně častým stádiu vývoje, a jsou to třeba ty, které opravdu
i u toho dvojčete byly určeny k tomu, aby se z nich staly germinální buňky, tak to nemá nějaký moc zásadní dopad na životaschopnost toho organismu, když to pro maminku muselo být docela šok. Ale no až samozřejmě může to mít docela vážný dopady ve forézní medicíně, no, protože když propustí nějakého tamhle násilníka, že teda se ukázalo, že to neznásilnil on, protože má jiný genotyp, tak ve skutečnosti to jako klidně znásilnit mohl, protože jako nevím, jestli dělali, jako by si zjišťovali, jestli náhodou není genetická chiméra, jestli neprodukuje teda pohlavní buňky jako svého nenarozeného sourozence. Jinak, jak ano? A tak ten genotyp musí být dost podobný, ne? Tak oni už by se pojali nějaké podezření, že to se dá pomoct, jestli jako jeho sourozenec nebo... Asi by tam ta podobnost byla dost výrazná, no ale prostě pak nemají nějaký tabulky, které jsou nastavený tak a tak, tak jako je možný, že rozhodně je potřeba, aby tohle se bralo v úvahu, protože jako s tím můžou být docela jako velký komplikace. U těch dvojčat, tam snad, tam je to ta pravděpodobnost, já teď si nejsem jistý, jestli je to 15% nebo tak, že jsou teda chiméra. A když se jedná o trojčata, tak ta pravděpodobnost je tam až asi 40%, 30 nebo 40%. Je to strašně vysoká pravděpodobnost, že si budou vyměňovat ty buňky a s tou maminkou si je vyměňují v podstatě skoro vždycky. Taky se uvažuje, že je to vlastně příčina toho, že ženy se dožívají vyššího věku, protože buňky i z toho embrya vcestují do té maminky a opraví její maminku. Neví se, jestli je to zase biologická adaptace, ale je to fakt, že když maminka má nějakou metabolickou poruchu, tak poté, co teda prodělá těhotenství, tak velmi často se jí to srovná, protože prostě ty buňky, které jsou zdraví a pocházejí z toho embrya, tak jí vlastně opraví. Zase se to nesmí přehánět, protože některý poruchy, některé onemocnění vlastně u žen jsou způsobeny tím, že jsou mnohočetnými chimérami, že mají v sobě z různých těhotenství geneticky velmi odlišné, když mají děti s různými otci, tak prostě si nashromáždili v těle strašně moc geneticky vlastně nepříbuzných buněk. Somaticky a z toho můžou vznikat některé vlastně onemocnění. Já bych tady chtěl zmínit ještě Seabrightův efekt, který s tím zdánlivě nesouvisí, ale je docela analogický tomu, co se děje a co by se nemělo dít vlastně u toho mnohobuněčního organismu, těch somatických tkání. Ten malér je, když tam vznikala genetická různorodost a mohlo tam docházet k selekci těch jednotlivých buněčných linií. Protože jako by vyhráli ne ty, kteří by byli z hlediska organismu nejužitečnější, třeba dokonalé jaterní buňky, ale vyhráli by tam ty, kteří se nejrychleji zmnožili. Takže, jak už jsem zmiňoval, organismus má celou řadu mechanismů, který tady tu vnitroorganismální kompetici a selekci tím pádem omezují. Kdyby to měli, tak by v podstatě rakoviny bylo víc a postupně se stárnutím organismu
by se tam hromadily i sobečtější a sobečtější linie, které se dobře množejí nebo přetrvávají nebo vcípají, ale moc nepomáhá. No, něco podobného vlastně popsal před 150 lety Charles Darwin na úplně jiný úrovni. On popsal to, co mu prozradil Sir Seabright, což byl nějaký bohatý šlechtitel a chovatel dobytka, který říká, že prostě všichni dobrý chovatelé vědí, že musí dávat pozor na to, že ty kvalitní plemena se časem zhoršují. Ale dá se tomu zabránit, když budeme jedno stádo chovat za určitých podmínek, třeba v horách, kde je zima, já nevím, co jiná velkost, a druhý stádo stejného složení, vlastně stejné plemeno, se bude chovat naopak třeba v nížině. Kdyby se to drželo neustále takhle, tak by se hodně zhoršili. Prostě klesla by užitkovost těch zvířat. Ale jednou za čas je potřeba překřížit, přetransformovat část, nebo přetransportovat část toho stáda z nížiny na ty hory a naopak, nechat je prokřížit a když se to bude dělat pravidelně, tak si zachovají tu původní užitkovost. No, Darwin to nevysvětloval, jak něčemu takovému může přijít. Genetici tím méně, když potom si přečetli Darwinovu knihu a už věděli, jak to s tou genetikou je, protože ty prostě vědí, že tímhle tím způsobem jako to, že se budou chovat v nížině nebo na horách, tak s genama to nic neudělá. To si přece přečetli v učebnicích. Takže tak mě o těchto těch pasážích v té Darwinově knize mlčí. A tváří se no tak staří, prostě uvěřil nějakému jako chybnému zdroji. Ve skutečnosti my víme, že to fungovat nemůže. No jo, že problém je, že ty chovatelé jako to zas pro změnu kašlou na ty genetiky a dělají to dál. Prostě tady ten skup praxi v tichosti a když by to moc inzerovali, tak prostě dál s tím pokračují, protože vědí, že to zřejmě funguje. Tadyhle ten fenomén vyštrachali, no oni vlastně to nevyštrachali, na Darwina se v tomhle zrovna neodvolávali. Ale něco podobného popsal Lysenkyst v těch 40. letech. Kdo jste byli na biologických čtvrtcích, tak už víte, kdo to byli Lysenkysti v Čechách. No prostě banda podvodníků ale, a falšovatelů. Ale to a tam prostě tím, že chtěli vystrnadit ty genetiky z těch ústavů a zaujmout jejich místa, tak to a tam vytáhli. Objevili někde nějaký jev, který říkali, no tohle vy vůbec neumíte vysvětlit, je vidět, že ta vaše genetika k ničemu není, pusťte nás už konečně k tomu. A běžte do kula kůžka. A můžete si užít jako do vězení, jak se to stalo v tom Babylonu. No, s čím přišli? No, řekli, že vlastně, nebo tvrdili, že když se rozřízne řepa, nebo tak, když se samozpráší řepa, myslím, že to dělali na řepě, nejsem si jistý, ale prostě na něčem takovým, tak je v podstatě dost neplodná. Jo? Je strašně málo těch semínek, je života schopný. Nějaký, jo, ale vyrostou z toho spíš jako takový zaprstý rostlinky, nic moc. Ale když se rozřízne ta řepa a půlka se nechá, se pěstuje teda v hlinitý půdě, půlka v nějakém jiném prostředí, třeba v písčitý půdě, a potom
se to spráší tím pilem z těch dvou geneticky totožných dřev, tak to procento těch životaschopných semínek bude mnohem větší. Jo, než kdyby obě ty půlky byly ve stejné hlíně. Takže něco zase podobného. Člověk by řekl, tak jako prostředí by nemělo měnit nic s tím, s těma genama, tak by to mělo být jedno, jestli byly hlinitý nebo v písčitý. No a oni tvrdí, že ne. Já myslím, že tohle zase pro změnu, jako naši biologové mají velký mínus, protože se to zatím nepokusil nikdo zopakovat, aspoň co já vím, tak aby se zjistilo, jestli si to vymysleli, nebo nevymysleli, jestli to fakt existuje, tak zatím to nikdo neskoušel. Podle mě to fungovat může. Stejně tak, jako ten Steve Wright to fakt. Protože ten trik je v tom, že když ta jedna půlka té řepy vyrůstá v hlinitý půdě, druhá v písčitý, tak tam dochází k nějakým mutacím somatickým rekombinacím podobně. A v každém tom prostředí se selektují jiný typy mutací. Prostě ty, které jsou v tom daném prostředí výhodní, tak ty prostě tam převládnou v té rostlině. No a časem se z toho vydiferencují ty germinální orgány. Jiný, geneticky jiný, ty řepy z písčitý půdy a jiný z té hliní. Čím méně podobný, tím méně podobný si budou geneticky. Totéž ty dvě stáda. Když budu chovat to stádo v zimě několik generací, tak mě tam budou převládat ty, kteří budou dobře adaptovaní na tu zimu. Přirozeným výběrem tam budou prostě převládat určitý alely. Ale to budou jiný alely, než ty, kteří dělají tu užitkovost. Jo? Tam jde o to, aby se co nejvíc rozmnožovali v těch podmínkách, ne aby dávali co nejvíc mlíka třeba. No a to též v těch jiných podmínkách. No a když to vždycky jednou za čas pěkně promíchám, tak vlastně tu evoluci vrátím na začátek a obnovím to původní složení, to ideální složení toho genofondu, toho stáda, který prostě nejlíp jako se osvědčí z hlediska tý užitkovosti. Jo, ty stáda nejsou imbrední zvířata. Jo, to, proč nějaký plemeno je dobrý, je, že je tak hezky namíchaný ten genofond toho, že většina těch mláďat je pak jako kvalitních. Takže až budete schánět nějakou diplomku, tak zkuste přesvědčit nějakého genetika, jako tadyhle, jestli udělat Seabrightův efekt, jestli to na těch zvířatech by to bylo dlouhodobý, ale na té řepě by se to za dva roky dalo udělat. Tak, teď si uděláme 10 minut přestávku.